To už zariskoval. Ale mají k tomu se taky vodu. To vidím. Asmanda. Připravená, pomožená, domácí závod. 120 kg. 112 a půl. Na základu rovněž 110 úspěšně. Dingy. 10 kg. Ten grafolog by měl rád. To by to vyhodnotilo. To by to vyhodnotil grafolog. Tady to je. Takže úspěšný kapis. A naším ponaložíme 127 a půl. A já už neumím psát. 127 kg.